Mám tady opět tu rovnici z předchozích videí a tentokrát jsem tady nechal i výpočet z minula. Hnedka ho ukážu dál, tady tento, nám to vyšlo 4 a 1, čili správně. A chtěl bych teďka na tom demonstrovat třetí možnost, jak řešit tuhle grafickou rovnici pomocí vzorečku. A protože samozřejmě použít vzoreček není vůbec akční, tak bych ho chtěl odvodit. Ono totiž potom v tomhle videu uvidíte, že ten vzoreček se odvozuje pomocí toho doplňování na čtverec. Je to jeden ze způsobů. Takže uděláme v podstatě ten stejný výpočet jako tady, akorát tam nebudu mít konkrétní čísla, ale použiju tam ty koeficienty A, B, C. To znamená, mám nějakou teda tu rovnici, která zní AX na druhou minus plus BX plus C je 0. Tak. A použiju na ní to doplnění na čtverec. To znamená, chci, aby A na druhou tady bylo vlastně ne. Nejlepší bude, když se zbavím toho Ačka. No, vlastně nutný bude, abych se zbavil toho Ačka. Takže celou tu rovnici vydělím Ačkem. X na druhou plus B lomeno AX plus C lomeno A je 0. Tak, teď vám můžu doplňovat na čtverec. Super. Takže změním barvu a jdu na to. Takže to bude x minus. Teď, když to roznásobím, tak tam bude x na druhou, to je dobrý, plus, pardon. A pak tam potřebuju, aby ten další člen jako toto krát 2 bylo tohle. Takže co mě tam chybí? Chybí mě tam to B lomeno A, ale potřebuju, protože to bude dělat krát 2, tak tady musím dvojkou vydělit. Takže plus B lomeno 2A. Celé na druhou. Když to teda roznásobím, tak to mám x na druhou, super. Mám tam krát 2 je B lomeno A, krát x je B lomeno AX, mám tam toto, ale přebývá mě tam tady tohle na druhou. Takže to musím odečíst. Minus B na druhou děleno 4 a... Jo, vidíte v tom ten determinant? B na druhou lomeno 4 AC. Teda ne lomeno, ale prostě už se to tam trochu objevuje. A teďka plus C lomeno A. No, to jsem napsal nehezky. C lomeno A se rovná 0. Tak, teďka to přeházet na jednu stranu. Takže udělám tenhle ten krok vlastně. X plus B lomeno 2A celé na druhou je B na druhou lomeno 4A minus C lomeno A. Fajn, teďka odmocnit obě dvě strany rovnice, takže x plus B lomeno 2A je plus minus odmocnina z B na druhou lomeno 4A minus C lomeno A. 8. Teď asi použiju tady tohle místo zde. Takže x 1, 2 je plus minus odmocnina z B na druhou lomeno 4a minus C lomeno a minus B
B/2A. A teďka to bude potřeba nějak dát dohromady všechno. Takže co by se s tím dalo udělat? Tak asi společný jmenovatel, ne? Takže ten společný jmenovatel je 4A. Tady to bude B/2 - 4C, protože ten druhý zlomek musím nasobit tou čtvrkou, abych to dostal na 4A. Z toho teda ta plus minus odmocnina a minus B/2A. No a já se budu pokračovat na řádku, takže toto by, tímhle by to mělo začínat ten vzorec, protože tak minus B, že? Minus B/2A plus minus. Teďka můžu odmocnit ten jmenovatel, jak... Ne, ten společný jmenovatel je 4A. Jo, protože tady 4A/2. B/2, 4A/2, jo. Takže tady taky A/2. Tady taky A/2. Mně ještě chybí A/2. Tady. A tady už je, dobrý. Plus minus, odmocním tohle z toho, zda mě z toho 2A. Čítat tady ta odmocnina zůstane, B/2 - 4C. A teď už to můžu napsat jako s tím společným jmenovatelem, no prostě v jednom zlomku. 2A je to minus B plus minus odmocnina z B/2 - 4, kde se mě ztratilo to Ačko. 4AC B druhou 4AC. Tak, kde jsem ztratil Ačko? AC. Jo, tady, protože společný jmenovatel je 4A/2, takže tohle se potřebuje na sobě 4A, 4AC. 4AC, AC, AC. Tak, jo, vždycky pomůže, když člověk ví, jak to má víc, samozřejmě. Hlavně pokud motá počítání, jak já. Takže výsledek. Odvodili jsme vzorec pro výpočet kvadratické rovnice. A teďka ho můžeme teda použít pro ten náš případ, to znamená x1, 2, pro ty naše konkrétní hodnoty. Bčko je minus 5, Ačko je 1 a Cčko jsou 4. Takže minus 5 minus krát je 5 plus minus 2a jsou 2. Odmocnina z 25, 4 krát 1 krát 4, 25 minus 16, děláme dvěma, takže je to 5 plus minus 16, to je 9, odmocnina z 9 jsou 3, 5 plus minus 3 děláme dvěma, a to je 8 děláme dvěma jsou 4 a 5 bez 3 jsou 2, 2 děleno 2 je 1. Takže po nějakém úsilí to zase vyšlo, jak mělo. 1, 4 jsou kořeny.